Takže já mám především radost z toho, že městské koupaliště vzniklo. Už ten provoz na začátku sezóny ukazuje, že to byla věc, kterou město potřebovalo. Naše městské koupaliště stálo zhruba 68 milionů korun. Je velice moderní, s nerezovou vanou o rozměrech přes 700 metrů čtverečních, čímž vlastně si myslím, že nejmodernějším letním koupalištěm v regionu, možná v Jihočeském kraji. Je to kvalitní technologie, takže ta nerezová vana i ta technologie je vlastně bezúdržbová, takže si myslím, že řekněme relativně vyšší cena za ty technologie a za ten nerez se v budoucích letech zúročí, protože ty náklady na opravy a případné rekonstrukce nebudou nějak vysoké. Myslím si, že to koupaliště je velice dobře vlastně promyšlené i z hlediska různých atrakcí, jak pro děti, tak pro dospělé. Je tam plavecká část, kde si můžou své užít plavci, je tam řada herních prvků, kde se zase vydovádí děti, takže si myslím, že to je stavba, která rozhodně si najde své uživatele. Takže velkou pomocí pro nás při realizaci koupaliště byla dotace z regionálního operačního programu na podporu turistického ruchu, kdy jsme dostali příslib dotace 30 milionů na celou tuto akci, čili z prostředků města jsme museli vyčlenit zhruba 40 milionů na dofinancování. Ahoj. Jak se jmenuješ? Vasil. Já jsem Jasna. Ty jsi byl v bazénu? Ano, byl jsem v bazénu. A jak se ti tam líbilo? Dobře. A co se ti tam ze všeho nejvíc líbilo? No, ta houpačka. Ta houpačka v vodě. Aha. Myslíš ty velké vlny? Ano. Aha. Mně se taky hodně líbí. No. A chtěl bys něco, aby tam třeba se vylepšil nebo něco takového? Ne, nechtěl. Dobrý den. Řekni dobrý den. Dobrý den. Byli jste už v bazénu? Ano. A líbilo se vám tam? Ano. A co se vám tam ze všeho nejvíc líbilo? Klouzat tobogány. A chtěl byste něco, aby tam třeba zlepšili, nebo já nevím, nebo něco jiného? Nevím. Dobrý den. Dobrý den. Byli jste už v letní plovárně? Ne, ještě ne. A jak to, že ne? No, protože jsme tady teprve první den na dovolený, takže jsme ještě nenavštívili plovárnu, ale chystáme se. Aha. A líbí se vám Týn? Moc, to už jsme byli tady v loni, ale na plovárně jsme nebyli. Hello, I'm Jasna. What's your name? Hello, I'm Rebecca. What's your name? My name is Aikvin. My name is Chundai. My name is líbilo se vám tady? Super. Dobrý den, já jsem Jasna. Jak se jmenujete? Lucka. A byla jste už tady? Byla už jsem tady jednou.
A líbilo se vám tady? Líbilo, proto jsme se sem vrátili. A co se vám tady ze všeho nejvíc líbilo? No, líbilo se mi, že je tady hodně vyžití pro děti a je tu i docela hodně místa. A chtěla byste, aby tady třeba něco vylepšili? No, tak možná, že se těším, až tady vyrostou ty stromy, aby tady bylo víc stínu. Aha, moc krát vám děkuju. Jo, mějte se. Ahoj, já jsem Jasna, jak se jmenuješ? David. Byl jsi už tady dřív? Jo, jednou. A líbilo se tady? Jo, moc. A co se ti tady ze všeho nejvíc líbilo? Asi ty tobogány a kouzačky. A chtěl bys, aby se tady něco vylepšilo? Já myslím, že to je dobrý. Aha, tak ti děkuji za povídání. Na pojďni pojď se. Nebo já nekoušu. Moderátor, jedem. Ahoj, já jsem Jasna, jak se jmenujete? Já jsem Kačka. Já jsem Sofie. A líbí se vám tady? Jo. Jo. A byl jste tady už dřív? Ano. Ano. A chtěl byste, aby tady třeba něco vylepšili? A co se vám tady ze všeho nejvíc líbilo? Mně se tady líbí tobogány hlavně. Mně taky. Moc krát vám děkuji za povídání. Mně taky. Třeba tvoj to. Ano, zkužu. Ty věc razu mikrofonem po hlavě. Da. Je náš kamarád. Ně. Je to ne náš kamarád. Je to váš kamarád. Ahoj, já jsem Jasna. Jak se jmenujete? Vojta. David. A co se vám tady na plovárně líbí ze všeho nejvíc? Tobogány. Tobogány. A chtěl byste, abyste třeba něco vylepšilo? Chtěl aspoň, aby se to zvětšilo nějak. Aby se to nějak zvětšilo, prostě. Tak moc krát vám děkuji za pěkné povídání. Dobrý den, já jsem Jasna. Já jsem Gidi. A to je ta Sabrinka. Moc mě těší. A po kolikátý jste tady na plovárně? Po pátý. A líbí se vám tady? Moc líbí. A chtěl byste, abyste třeba něco vylepšilo? Aby to bylo třeba aspoň půlku krytý nebo něco takového na zimu, aby se člověk myslel na zimu. Aha. A co se vám tady ze všeho nejvíc líbilo? Úplně komplet. Nejvíc bazénu. Tak moc krát vám děkuji za povídání. Dobrý den, já jsem Jasna.
A co mám říkat? Dobrý den, já jsem Jasna, jak se jmenujete? Dobrý den, Křížová. Filip. A pokoukáte jsi teren na plovárně? To už asi ani nespočítám hodněkrát. Já jsem tu poprvý. A líbí se vám tady? No určitě, je to tady lepší než v Budějcích. Jo, jde to. A co se vám tady líbí ze všeho nejvíc? Asi to velký jakože prostředí a víc místa. No, a mě asi ten skokánek tady. A chtěli byste, aby tady něco třeba vylepšili? Tak mohlo by tady třeba být víc místa na to posezení, protože když se senka nahrne víc lidí, tak asi si nemají kam sednout. A souhlasím tady s kolegyní. Tak moc krát vám děkuji za krásné povídání. Mně se tady taky hodně líbí a moc krát všem děkuju, kdo to tady všechno postavil.